Zrovna jste zase na slunku, to moc vidět pěkně nepůjde. Tady pojďte, Filipku, vařit. Majo, vyměníme si toho. A ty se nám tam to. Papily, Majo, řekni. Papily. Papily. Co vaříte? Polevku, občobu, ale Majo tam nemůže dávat kameně ven. Tak to jsou třeba jako knedličky. Ne, to je lohčová polévka, jakože Majo. Ne, tam mářím jenom já.